Vítám vás lidi u nového dílu z naší série Bestiář Murloků, ve kterém se podíváme na celých 13 rozdílných murlockých klanů, které nám byly představeny s klasickým aneboli Vanilla Vovkem, takže bez žádného zdržování pojďme se vrhnout na dnešní epizodu. Jako první se podíváme na murlocký klan, který se jmenuje Arkorán a nachází se u takzvaného chrámu Arkorána v lokaci, jen se jmenuje Ajara. Zde jsou tihle murloci vedení polobohem, který se jmenuje Lord Arkorok a je za vytvoření masivních stvoření, které se nazývají Sea Gianti a neboli mořský giganti. Pokud se ale jako první budete chtět dostat k tomuhle gigantovi, budete se muset probojovat přes celý tenhle klan. A věřte mi, že tyhle murloci se nenechají jen tak. I jako druhý kmen, na který se podíváme, je takzvaný Blightlight, který se nachází v Black Fathom Deeps a skládá se z obyčejných murloků, mořských a neboli Deep Sea murloků a nakonec i gorloků, kteří jsou všichni vedení jedním, který se jmenuje Galihast. Tihle murloci se ale původně nacházeli ve vodě, s kamá začali postupem času za pomocí právě Galihasta napadat tyhle Blackfathomské jeskyně. A originální obyvatelé téhle jeskyně, čímž byli právě uznavači takzvaného Twilight Hammer klanu, kteří zde vyznávali nějaké temné zlo, se rozhodli, že poté co viděli Galihasta zabít doslova tucet jejich následovníků, se rozhodli, že zde udělají malé místo pro tyhle murloky a oni společně s nima můžou uznávat právě tohle neznámé zlo. Když ale začalo přicházet více a více kultistů, rozhodli se, že musí udělat něco s těmihle murloky a proto se rozhodli, že pošlou beztvářeného, který se jmenuje Subjugator Korul, aby se vypořádal s jejich vůdcem Galihastem a poté jeho tělo použil právě na to, aby jich mohli ovládat a kontrolovat. Bohužel to bychom měli všechno, co se týče tohle klanu a proto se pojďme podívat na další, který se nazývá Grey Mist. Tihle murloci se nachází na pobřeží, které se jmenuje Mist Edge a nachází se v lokaci, která se jmenuje Darkshore. A je pod vedením murloka, který se jmenuje Murkdeep a je na něho vypsána poměrně velká odměna od rady Auberdinské vesnice. Je to totiž právě on, který je za smrtí minimálně jednoho sentinela za řad nočních elfů a taktéž za potopení dvou odlišných lodí. Ale to bychom měli všechno pro tenhle kmen a proto se pojďme podívat na další, který se jmenuje Bluegill a nachází se především u Menetilského přístavu, kde opravdu otravuje všechny lovce. A taktéž se nachází v jezeře Loch na východ od Tel Samaru. Tyhle murloci, aspoň podle toho, co víme, byli původně vedeni jedním, který se jmenuje Gobbler. Do téhle doby neměli opravdu žádný podíl na příběhu. Ale to se mělo změnit nedávno, když se jim podařilo zaútočit na obchodní loď, která se jmenovala Slepá princezna neboli Blind Princess, ve které ukradli opravdu vzácnou a taktéž drahou sošku, která popisuje Terenase Mnethila, jak v jeho mládí s dlouhými blondětými vlasy drží kladivo nad svojí hlavou. Bohužel to bychom měli všechno pro tyhle murloky a začínáme se posunovat trošku ke kmenům, o kterých nevíme. Víme téměř nic a jako první, na který se podíváme, je takzvaný kmen March. Tohle je kmen murloků, který se nachází ve Swamp of Sorrow a aspoň podle toho, co si myslíme, je veden takzvaným Swamp Talkerem. Bohužel tohle je všechno pro tenhle klan a proto se podíváme na další, který se jmenuje Myrfin a nachází se v lokaci Dust Wallow Mars, s kama známe pouze jednoho jediného člena a tím je murlok, který se jmenuje Burgle Eye. Na druhou stranu víme, že tihle murloci jsou delikatesou pro jednoho ogra, který se jmenuje Mudcrush Dirtfeet, ale nyní se podíváme na další kmen a tím je takzvaný Murkgill, který se nachází v lokaci Stranglethorn Vale a je pod vedením murloka Gulgul, který se nachází v její hlavní základně na vrcholku trojských hrun, který se nazývá Kalaya. I jako další kmen, na který se podíváme a taktéž se nachází ve Stranglethornské džungli, je takzvaný Saltscale, který především osídlil lokaci mořských útesů. A jediného člena, kterého známe, je murlok, který se jmenuje Gmurgl a byl jednou vězněný jako takový dočasný vězeň. I jako další kmen, na který se podíváme, je takzvaný Saltpetl, který se nachází poblíž Ashenvaleského jezera, které se jmenuje Falathim a je veden Muglefinem. Bohužel tenhle kmen byl donucen opustit jejich původní domov poté, co v téhle lokaci začaly vyrůstat nějaké podivné chapadla, což byl první náznak influence prastarých bohů, hned po takzvaném Shatteringu. Nyní se podíváme na další kmen a tím je takzvaný Stormbay, který se nachází v lokaci Ajara u takzvaného přístavu blesku, ale to je všechno, co si můžeme říct o tomhle kmenu a proto se podíváme na další, který se jmenuje Thornfin. Tohle je opět malý kmen, který se nachází na rozdíl od ostatních v lokacích jménem Hillsbrad Foothills. A známe z něj pouze dva členy a tím je Scargill a Mudskill. A proto se podíváme na poslední kmen a tím je takzvaný Vilefin, který se nachází v lokaci Silverpine Forest, neboli u stříbrných borů. A známe z něj pouze dva členy, jelikož byl součástí úkolu Nová nákaza pro nemrtvé, čímž je Muad a Deeb. Bohužel to bychom měli úplně všechno pro všechny murlocké kmeny ze obyčejného vovka a proto se můžeme vrhnout po téhle kratší epizodě na outro.
Doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud jo, můžete zanechat like a pokud jste zde nový, můžete dát sub, jelikož vydávám nové video každý den anebo obden, tak tedy můžete zanechat dislike a napsat do komentáru, co se vám nelíbilo, co vám zlepšit anebo co vám točit příště. Takže myslím, že se uvidíme u další epizody a zatím.